Lítu doma. Takže ahoj lidi, vítám vás u druhého dílu z GTAčka s Jupíkem, zase. Ahoj. Já tady utíkáme nějakému hajzlíkovi. Jmenuje se ten Lil Sark. Hi, some cat hello. Hello, baby. Teď jsem si vystoupil z toho vytulníku a mám spít. Sakra. Já jsem se rozplás. Jsem placka. Jdeme zase dělat ty uklízečky. Já jo. Já jdu do mého bazénu. Já jdu dělat uklízečku. Hej, pamatuješ včera? Hej, projekt Retarding Horse. Už to moc neumíš. Retarding horse. Hej, nebo jak jsi mi dával ty kočky. Ty mluvící kočky. Jak vlezla do toho květínáče. Ne, jak vlezla do toho květínáče. To bylo asi hustý. To bylo nejhustější. To bylo asi hustý. Já jsem se koukal včera, že kočka normálně sledovala větrák, co je nahoře prostě nahoře, a ona chtěla se ho chytnout a místo toho se ho chytla, přilepila se a o 5 minut později sebou šasla o stěnu. To jsem viděl. Ale nejlepší asi bylo, jak jsem mu třásla o stěnu. Smál ses u toho? Jo, já jsem se do toho málem počural. Hej, on se jmenuje Skype. Budu se pokusit najít to video s tou kočkou, a když tak bude v popisku. Možná, já nevím. A hrajeme na GTA serveru. Jmenuje se to Real Cars a Detonance IP bude v popisu. A Jupikův Skype byl v prvním díle, takže pokud jste se podívali na popisek, tak se podívejte. Je tam Jupikův Skype a než se tam kouknete, tak ho řeknu Pogo 198. Pogo. Hej. Hej, Happy Wheels, Pogo Stigaj. Hej, víš, že hraješ Happy Wheels? Hele, víš, že když se zaregistruješ, tak můžeš hrát s vícema hráčema. Je. Lidi, napište do komentářů, Jupík je... Co? Jupíkovi hrábl. Jo, a kdo napíše Jupíkovi hráblo, asi bude se to počítat, pokud napíšete, bude 50 hlasů a napíšete tam Jupíkovi hráblo. Všechno Jupíkovi velkým, jako Jupík, velký a Jupík malý, a když to bude přesně 50, tak mi fakt hráblo. To už ti hráblo. Ne, dědo, nehráblo. Já se dobrou na hula. To si můžu říct. Fuj, dědavý. Ti z toho šibe. Co, tak já ten počítač fakt mám rád. Šibe ti. Šibe ti chlpatý. Ježišmarjo. Co? Sakra. Ej, můj děda, Já se počurám. Ej, exa. Flip. No a hádejte, co má dneska k večeři. Hádejte, kdo dneska přijede? A ty to neříkej. Ne, ty si to neměl říkat. To měl tak to vypíknu. Ne, prostě tak to tam nech. No tak prostě napíše asi 50. Jo, kdo napíše strašně dobře Jupíkovi hráblo, tak kdo napíše úplně první Jupíkovi hráblo, bude mít Skype, tak s ním budeme natáčet.
No, Jupikovi hráblo. ne, napište do komentářů svůj Skype, já si vás všechny přidám a budu s váma točit. Ze všema. Pokud máte GTAčko nebo Minecraft. Hej, a ještě... Jestli... Jupiku, tvoje kariéra klesne, už nebudeš se mnou natáčet. Proč? Martin Rudkovský to umí líp. Okno. Ej, ale on nemá fraps. No Ne. a já mám fraps. Sakra, hej, tak budeme natáčet spolu zase ty filmy. Hej, pamatuješ, jak jsme si hráli na tom serveru, jak tam byly ty hustý auta? No, Já ho furt ještě mám. já taky. Ale toto je víc hustý. Hej. Akorát, že tam dají formule, to je taky. Na bezplaye formule. Ale toto je taky bez play. No, Tohle je jenom- Já jsem... Hej, já tady celou dobu blbnu, dělám uklízečku. A vždycky se rozjedu a udělám takový mega jump. Hej, jako já už jsem jich tady zabil snad milion těch hráčů. to máš v čem, hele? I sakra. Jen tak mimochodem. Jo, a Jasně, mimochodem jasně, můžete vidět můj ale krásný teď mi skin. jde o tom, Ne, nemůžu. Sakra. Mimochodem, Protože se dívají můžete na mě. vidět můj krásný skin. Ne, nemůžu. Oni se dívají na mě. Hej, zlatý retriever. Hej, já jsem na nějakém domě. To mluvíš o Kyberlinku. Prej, je taková malá chatka, je vesnice, přistajeme na domě a řekneme evakuace, přichází konec světa. Hej, tady je ta juice na to z třetí mise z GTAčka. Jde? Jak to probourali, jak to tady probourali, jak jeli a probourali to. A jak to mohli jumpnout? S autem. Mám taky za chvíli. Hej, s jumpnem to taky. No, teď dám kaptur. To nepůjde. Takže lidi, já myslím, že už to dávno bylo 9 minut a já se s váma loučím. Ne, V případě dejte koment, like a do komentů vážně napište svůj Skype, ale byl bych věčný, kdybyste mi dali odběr a za 4 lajky, za 4 lajky bude speciál z Minecraftu. bude 1hodinové video, ale bude se mi to Hej, uploadovat, sakra, hej, to nejde skočit. ale bude se mi Já to to mohl uploadovat v vyskočit. 3 dny, takže ne Hej, jak 1hodinové. to mohli skočit, to nejde. Bude video z Fatoutu 2. A jo? Ne, nevím, to si ještě rozhodnu, nějakou onlineovku s Jupikem najdem a natočíme to, ale Jo, a Patriku, my budou- natočíme, až a nám bu- půjdete. a pokaždé budou 3 videa denně, takže já se s Hej, váma můžu něco- loučím a ahoj! Ne, ještě ne, prosím, ještě něco. Víš, jak je ten server, kde máme ty diamantové věci? Představ si, že se mi to seklo. Ten, jak ti to vždycky napíše, nevím. Se to, A plánuju ještě dneska natočit druhý díl Survival s Christmasem a teď už fakt se s váma loučím a Jupík se s vámi loučí a zdar. Ahoj.